No, babice. Je to hrozná modelka jinak. Jo. On už je vyfocený. Pozuje, jo. Jak ho najdu od toho profesionálního foťáka? Jak to najdu, Telinko? No na Artmapa nakladatelství. Tak to mi najdeš. viď? Nechali jste to fotit? No jenom, jak vydává David ten Kicks, tak to byla Podívej se, náhoda. jak on se tváří, ale to je uličník. On je vyloženě modelka, hele, No. vidíš to? Jak zaklání hlavu, jak se usměje. No, teď už ne. Nelíbí. Teď to chce No, myslíte, na to chtěl šáhnout asi. No, jo, teď to říkám. On by to chtěl pomačkat. Chceš ještě jablíčko, Boráčku? Jablíčko. Tak pojď, já ti ho podržím. Já ho nakojím možná trošku, to bude nejlepší. Jablíčko, myslím, že ne. A nebude to Já ho budu nakojit pelmel. trošku.